dneska chci ukázat. Počkejte. Dobrý. Nějaký zvíře. Já si ho nejdřív vymyslím, tak zatím čau. A pak vám to řeknu, jaký zvíře. Takže, už jsem si to vymyslela. Takže to dám pryč, opřu kamerku. Tak, a snad to tady nějak bude vidět. Doufám, že jo. Ještě musím pamatuju. Kameru dám sám. Jsem to půjde vidět. No. Takže tady vám jenom ukážu koníka, kterýho jsem nakreslila v těch chvilkou. No. Ale teďka musím jít. Tak, už mám. A ten pořád blbě vidět. Já to vidím. Ještě ten papír dám dál. Ještě bude líp vidět. Takže. Sráč lidi. A nesmím mi to padat. Ještě dám to blíž, tak dobrý. Takže se začnu tím, že vysoká hlavy nějak, jak jsem to tak má nakreslit, tak asi začnu takhle. Ještě takhle nejdřív. Tak udělejte dlouho, moc dlouho, ne. A pak udělejte takhle. Další, tak. No a pak takhle teď uděláte takový oblouček, to bude pro nos. Větší. No. Musí být vážně větší. Jo, takhle. To je zatím dobrý. A pak pokračovat takhle. No, musí to být trochu obilnější. Takhle. Teď udělám tam čumák. Toto pak vygomuju. Jo, to tam nakreslíte. Jo, toto takhle nakreslím čumák prostě. Když to zatím vypadá divně, tak pak se to určitě polepší. Jste jako udělám čumák. Tak. No, vypadá to líp trochu, když je tam ten čumák. Tak, a tečka. Ten oblouk se mi tam nevejde, měla jsem to taky. Hele, už se mi tam nevejdou, takže to použiju, musím zopakovat, tak to vystřihnu. Tak, dobrý, když už to je, tak nakreslím teďka celou tu posunu. Takovou sněhovou, ale úplně si nejsem jist. Co? No, to snad dobrý. Takže tečka. Udělám takhle. Víš. Jo, toto jsem k tomu patří, to jsem takhle udělejte. Pak jsem takhle. Tak. Ty uši se mi sem tak pořád nevyjdou, ale když máte větší prostor, tak si ty uši třeba udělám sám. No, vy můžete udělat větší, protože pak máte, to je málo. Velký, pak udělejte ještě jedno menší. Jo, takhle. Mějka, dobrý. Všechno v pořádku. Jo, takhle tady ten krok. Pak prostě takhle uděláte, nevím, ten krok. Jo, ale, no, čekejte. No, také jakož ten krok. Ale jestli chcete, tak nemusíte dělat krok a můžete udělat jen tady takový chloupky. Jo. Takhle. Můžete udělat a nemusíte dělat ten krok. Jak vy chcete, je to na výběr, buď takhle nebo takhle. Nebo jak vy chcete. Takže teďka udělám třeba ty oči. Jo, a o malou otevřenou pusu, tak já trochu dělám ty zuby. Ale nemusí mít jako to, víte co, otevřenou pusu.
Teď udělám ty tesáky. To dobrý, to stačí. Tak dobrý. Tak. Teďka udělám to oko. Na to se vážně musím snažit. To někdy bývá vážně těžký. Už takhle. Tady udělejte takovou špičku. Pak to a tady taky udělejte takovou špičku a to vybarvujte černě. Já to se docela pohta. To je, teďka už jsou ty základy, prostě takhle oko. No a nějak takhle to mohlo vyjít. Jo, tak. Pak tady, jak jste si udělali to, tak pak si tady udělejte ještě jednu, že tam je to druhý oko, já vám to ukážu radši takhle. No, jde, tady jste si to takhle udělali. Jo, a pak tam udělejte ještě jednu takovou dvě. A tam nějak sem, tak se to černý, už nevím, jak se tomu říká. No, nějak takové by to mohlo víc a pak si tady můžete ještě přidat chlupy. Ty tečky. Já se je tam teda přidám, já si to udělám jako pro výzdobu. A nebo si to můžete udělat takhle. Jo. Takhle. Pak to je podle mě lepší. Už to je výzdobnější. Ale jestli chcete, tak to nemusíte dělat jako jo. Já to vám jenom nabízím. Vlk má malý chlupy, že jo? On má takové malý chlupky, nebo na chlupy. Tak dobrý. Takže teď pak si ho můžete ještě i vybarvit. Jo. Ten se mi moc nepovedl, protože ta hlava musí být jinačí, jo. Tu hlavu udělejte spíš trochu jako dál, jo. Protože já jsem tady měla tohoto, tak jsem to nemohla udělat už dál. Takže to dělejte prosím dál, lidičky, jo. Takže toto jsem říkala, se docela povedlo, jenže no, uši, no. Na to jsem úplně zapomněla. Ale jinak docela dobrý lidi. Tak, já vám to ukážu teďka trochu, abyste si to prohlídli. Můžete si to pauznout. Dobrý snad. Jo, tato čára neplatí, tu si tam nedělejte, jo, to si pak vygumuju, jo. No, snad dobrý. Jo, ještě tam to chvilku nechám. Tak, už dobrý. No. Takže, dobrý. Já vám ještě ukážu ten obrázek jednou, můžete se taky nakreslit. Je to jednoduchý docela. Já vám trochu dělat ty efektičky. Na té vodě je to trochu takový rozmazaný schválně. To vypadalo víc jako voda. A voda i trochu hnědá, že se tam přidala hnědou. No, tak snad už dobrý. No, tak to snad už bude stačit, takže ahoj.